Vážení diváci, já vás vítám u pokračování naší skvělé akční hry Wolfenstein z roku 2009. Já budu pokračovat tam, kde jsem posledně skončil, to znamená tady v domu, který jsem ohodnotil, že je strašně zvláštní. Tady máme zavřenýho nějakýho člověka, který si myslí, že ho budeme vydírat, ale my ho vydírat nebudeme. Musím si to do sluchátek trochu zmírnit, protože strašně křičel, ale my budeme pokračovat dál. Teď už se budeme setkávat s náckama i tady ve městě, takže budou probíhat tuhý boje už i tady, ale to nám vůbec nevadí, protože i tady s touhletou nejzákladnější zbraní jsme schopni porazit všechny. Když je na dveřích tady tenhle ten znak, tak to znamená, že se tam dostaneme takhle pomocí tohohle. Tak tenhle ten asi nebude. Tenhle asi nebude nic pro nás mít dobrýho. Rozkazem generála Zeta bude každý transport odjíždějící z náleziště u Eisenstadtu bude prohledán kvůli kontrabandu. Kdokoliv, u koho budou nalezeny ukradené artefakty, bude okamžitě popraven. OK. Diakritika nic moc, ale je tam. Jak ses sem dostal ty? Tak, vidí nás vůbec takhle přes tohle? Nevidí asi. Tak, tady je další vychytávka. Schody takhle, které jsou za normálních okolností taky jako poloviditelný. Takhle se tady mlží. Co pak to tu máme? Cizince, ale tam vidím zlato. Co jsi to tam hlídal? Pracuju pro černý trh Creek. Můžeme tě zásobovat municí těžko nalezitelnými předměty. Tvrdě smlouváme, ale to je tím, že je válka. Jasně. A hlídáš tady cenou věc? Za to je nejvíc peněz tady za ty monstrance. Tak. Dobrý, mrkneme se sem. Nemusíme hned jít z mise do mise, vždycky se vyplatí prozkoumávat tady to město. Takže budeme i trochu prozkoumávat. Protože třeba tady vidíte, že se dá dostat někudy tam do okna. Kudy na to teprve musíme přijít teda. A tady už vidím žebřík. Takže se tam jdeme podívat. Kde jsou? Aha. Počkat. Kajisti vás zabili, že jo? Skvělý. Oni se někdy opravdu hodí. Jenom jich nesmíme zabít moc, aby nezačali útočit na nás. To bychom dopadli úplně stejně. Ale fakt super. Kdyby takhle měl ten engine... Kdyby takhle ten engine vypadal u Dooma 3, jakože Doom 3 pořád taky vypadá velice dobře. A hele, Tom, kniha moci, tady je 9 dokonce v tom městě. To je fajn, že to víme. Že budeme potom hledat. Nic jiného mě nezbýde, než potom hledat. Tady to taky čerpá energii, že jo? Mrkneme do okna. Knihy moci potřebujeme, protože dávají potřebné vylepšení, hlavně co se týče úrovně toho, té možnosti načerpat tu energii. Čím víc toho máme, tak tím líp a potom je tam možnost, že se to samo docela rychle načerpává. Tak stiskni F. Stisknu F. Tady nahoře bylo, god damn it, něco zvláštního nebo nebylo? Ještě jednou se podíváme nahoru. Tady ještě tady tato místnostka. To by bylo určitě dobrý mrknout. Další nějaký kámoš tady je. Počkat, kde je ta energie tady? Ne? Jo, tady. Jo, taky není dobrý zůstávat mezi tou stěnou. A potom dát pryč tu možnost toho Veilu, protože bychom byli mrtví. Šel si o výbuchu na nádraží. Jo, tak ti se baví mezi sebou jenom. No skvělý. Jsme získali pěkných pár dolarů. Chci se podívat dál po městě, protože je tady plno různých zákoutí, kde se... Tam se vyplatí jít.
Takže nejdu hned za první misí, která nás tady táhne dál. Ale chci to tady trošku prošmejdit. To nic. Taky bych v Black Marketu chtěl si koupit náboje a nějaké vylepšení. There's something wrong about his eyes. Like he sees things no one else can see. No, Zeta, generál Zeta je totiž zvláštní, on není na první pohled to, co si myslíme, že je. Prohledáme. Tak, co pak nám pěkně opíšou. A to je nejlepší, největší vylepšení pušky. Jo, máme. Tady. Neznám tě, ale pustím tě k sobě do kvartýru. OK. Někudy se tady dá vyjít. A pozor. Ty vole. Ten měl docela sílu. No, mohli být mrtví. Ten Black Market je tady za rohem, že jo? To mě baví tady ty boje po městě, protože je to hezky vlastně otevřený prostor. Bojuje se tady jedna radost. He's reloading and I'm almost dead. Tak radši si jdu doplnit zásoby, protože tohle to jsou ještě takový encountery, které se dají sice zvládnout, ale proč napřed nemít ty vylepšení různý? Ty vole, tady jsou další a dokonce kniha moci. Další je tam, že jo, ano. To si ještě pamatuju dobře. Hostinec je zamčenej. Kniha moci. Tady taky vezmeme. Jo, pokud se mě podaří tam mít tak, jak má mít. God damn it! Tak. Vylepšení, vidění Veilu. Takže nějaké vylepšení už máme. Připravený na odemčení. Ještě se zkusíme zavítat sem. Tady vidím zlato. Já na to seru, ty vole. Jsem úplně levej. Proč se BJ odrážíš tak blbě? Tak, tam bych proto chtěl jít, ale nevím, jak proto mám jít. Tady to nevyskočím. Nevím proč, ale nevyskočím tam. Blbina. Zkusím jít tudy. Tady je ten Black Market, že jo, někde. Tady, jasně. Tak se tam podíváme. Že peněz máme teď docela dost na nějaké vylepšení. A budeme to potřebovat vždycky. Can I help you? Yes, you can. Tak. Braně. Veil. Tak, vnitřní světlo. Vnitřní Veilu. Informace získané ze starobylých knih ti umožní uschovat v těchto krystách energie. Zvyšující se množství energie, ano. Odhalili nepřítele i přes pevnou hmotu a mire. Mlovací krystal. Jo, tady toto potom potřebujeme. Časový tok z tohoto krystalu vyhladí nejbližší nepřátele. To se potom bude hodit, ale já si teď vidím, že si vezmu dění Veilu. Mně nenapadlo, že jsou na to potřeba taky ty peníze do pytle. MP43, nevím proč se to tak jmenuje, když je to STG, ale what the hell. Doplníme munici, bubínkový zásobník, vakna munici, velké vrtání. Ten překlad je opravdu na hovno. Upravuje hlaveň, to si vezmu,
Bubínkový zásobník si taky vemu. Co tady tohle? Bajonet, ještě nemáme. Odstřelovací optika nechci, ale munici určitě doplníme. Tak, díky, a to by pro tentokrát stačilo. Pustili jsme žilou našim financím, takže musíme hledat další zlato. Další zlaté předměty. Tak. Ten bubínkový zásobník tady je moc dobrá věc. S tím jsme teď už prakticky neporazitelní. Mrkneme se do podzemí. Je to tady trochu projdu tudy. Ale tady se mně nezdá, že bych něco... Ne! Já jsem nechtěl do východní části. Zpátky chci. Tak, tam já totiž zatím žádnou misi nemám. Tam bych zbytečně tříštil svou pozornost. Tak, zkusíme tady. Tady dole mimo jiné by měl být taky vstup na černý market. Ano, a je tady dokonce cenost, jasně, tady je ten vstup. Ale myslím si, že teď, hele, další vstup, OK. Myslím, že teď, až vylezu nahoru, tak už půjdu na tu misi, která je pro mě podstatnější teď, už v tuhle tu chvíli. Jo, tudy jsem přišel. Takže tudy. Ten efekt té vody na obličeji taky dobrý. Co tady bylo? To kladivo. Potřebuju. Čau, já vím, jste úplně v klidu, prostě vyleze tady chlap. Nepatříš sem, odejdi, vylezu tady z kanálu a nikomu nic nepřijde divnýho. Tudy, nejspíš tudy. Hele, další schody. Se může hodit. A! Zlatá cihla. Výborně. Sice tak trochu plundrujeme a... Asi to není úplně zákonný. A válka si žádá svoje oběti. A! Další zlato. Skvělý. Tak trošku jsme si zase... Doplnili. Penízky. Myslím, že to nejdražší vylepšení, které můžeme koupit, je kolem 2000. No, to je parádní zbraň, to je parádička. Tak, teď teda jdeme za Caroline. Ta nám dá další misi. Věřím v to. Plně v to věřím. Caroline, the team is meeting heavy resistance as they move in on the church. Ah, kostel. Budeme mít bajonet potom. Nacisté staví nějaké zvláštní zařízení v opuštěném kostele. Vyslali jsme útočný tým a tak dále. Buď opatrný. Tak budeme opatrní a jdeme tam. Kostel je pěkná mise. Tady jsou vlastně všechny mise pěkný. Není tady ani jedna nudná. Jediná mise, kterou si pamatuju, která mě tak jako moc nevyhovuje, tak je na letišti. Tak. Tak. Pro BJ STGčko tady není žádná výzva. Tady jsme byli, že jo, jasně. Si to trochu připomínat, aby jsme pořád nalezli na ty stejné místa. Dobrý, jdeme do kostela, to je, pokud se nepletu, noční mise, který já mám nejradši.
východní centrum, takže teď do východního centra a potom z východního centra do kostela. Tady jsme ještě nebyli. To tady bude určitě zajímavý. A je to dobrý, fakt je vidím skrze zdi. Tak, nemusím pořád to Mire používat, že jo? Open Veil. Tak, ale musím trochu šetřit střelivem, protože... Kde je ten hajzl? Kde mám pušku? Jdeš tady? God damn! Vybavilo štítem. Já ti dám štít. Tak, musíme se trochu vyzdravit. Je, mezi tím najdeme dokonce nějaký to... Jakou tu cenůstku. Ty vole, už toho nech. Tak. Nejsem si jistý, jestli tady v této hře granáty jdou hodit zpátky. Ale čekat na to nebudu. Tohle to zjištění teď momentálně by mě asi moc nepomohlo. Spíš si počkám na příští nějaký encounter. Ale zatím fakt dobrý. Na to, že to hrajeme na docela slušnou obtížnost, tak tady byly smrti, jenom který jsem si udělal sám přes ten skok na tom mostě. Jo, a teď mě došlo, že všechny ty části města se počítají, jakože co se týká zlata a tak dál, takže nemusím mít starost, že by v každém městě bylo to tolik, co bych musel hledat. Ale co asi pamatuju, tak je tady někde kniha moci v téhle té části. Je tady? Jo. Některé věci si ještě pamatuju dobře. Se jenom trochu to tady projdu. Ano. V každém zákoutí se vlastně něco nachází. Ale tady ještě nemůžeme jít nahoru, protože tam je vstup na nějakou další misi. Nebo východ z nějaké mise. Takže to nás... Vůbec nemusí teď trápit. V pozdějších fázích hry tady budou patrolovat hodně silní nepřátelé. Vyhovuje mě, že tady BJ nemá žádnou staminu, takže nemusím pořád se ohlížet za tím, jak na tom je nebo není. Jeho západní centrum odteď jsme už přišli jednou, já nepotřebuju. Tak, ještě se pojďám tady do tohleté... Do tohletoho baráku, tady. Tady mi mohlo taky být něco zajímavého, jasné. Akorát mě nejde na rozum, když se nad tím tak zamyslím. Tak, no, takhle, kdybych to dal v souvislosti s Wolfem New Order, tak by tady mělo být vzkvětající město, protože nacisti na plné čáře vyhrávají jednu bitvu za druhou, díky generálu Deathheadovi a jeho technologiím, ukradeným. Ale tady to vypadá, že se válka dostala na německou půdu. Což mě připomíná ještě jednu věc. Na rozdíl od tady těch starších Wolf her, včetně Spear of Destiny a tak dál, se New Order, New Colossus a Old Blood a tak dál. No Old Blood vlastně jo. Tam se na ten okultismus ještě dost hrálo. Ale v těch pozdějších hrách jako New Order nebo New Colossus, tam už vůbec taková ta dějová linka, co se týče toho okultismu a SS Paranormal Division a tak dále, to už tam není. Což za mě je vlastně škoda, když se nad tím zamyslím, protože tyhle ty hry pořád na to nějakým způsobem hrajou. Proto tady máme nepřátelé, kteří vypadají, jak vypadají a mají schopnosti, jaký mají. A... No tak. Grenade out.
Tak, tohle to bylo nejrychlejší. Zničil jsi vozík. Vozidlo. Až půjdeme ještě do toho čurče. Tady nahlídnu, jasně, zpráva tajná, dokument. Ne, já jsem nechtěl hodit granát, já jsem chtěl přečíst dokument. Jo. To už jsme zničili, to máme za sebou, takže... No stres. Hele, tam nahoře něco je. Tak to tady projdeme. Ano, a to nejcennější, ne. Druhý nejcennější. Pytel je skoro bezcenej, ten je za stovku. Zlatá cihla je myslím za 5 kilo a monstrance za litr nebo za 1500. Dělej, otevři se. Jo, tam byly popelnice. OK, tam dole je taky potom nějaký safe house, ale já už jdu do toho kostela, protože zbytečně se zdržuju a nám jde přece hlavně o ty mise. Ale jak jsem říkal, já si tuhle tu hru hodlám užít, takže to bude takový dost netradiční a vlastně dlouhý let's play. Tak, dokoupíme si zbraně, tam střelivo spíš teda. Takže já si určitě si nakoupím munici. Co se týká granátu, tak roztříštění. Určitě si vylepším granát. Jdeme do kostela, jasný. Tak, jdeme se na to podívat. Jdeme se podívat dolů, co se tady děje za bitvu. Tohle to bude velká, tam je ten kostel. Tady v tomhletom tvém prostředí je výhodnější vždycky zapnout si ten veil. I když to ne pořád vypadá dobře. Ale hlavně teda pohybujeme se tam rychleji. Ta hra nás k tomu přímo vybízí, aby jsme to používali, takže to využívat budeme. A budeme se hlavně pokoušet najít nějaký to zlato. Ale tady to vypadá na velkou bitvu. To bude hardcore mission trochu. Machine gun nest musíme dostat. Tady nemůžeme projít? Aha. Tak kde je machine gun nest? Někde je. Tak počkej, toto vezmu touhletou stranou. Vezmu si svoje STGčko zamilovaný. Vezmu tady pytlík se zlatem. Tak švihneme tam granát. Nešvihneme. Nemáme. Takže náš tříštivý granát jsme využili tady někam úplně do hajzlu. Tak jeden štítem krytej nest. Jde to. G k odhození granátu. Tak nemusíme to mít pořád zapnutý, že jo? Tak, je tady někdo? Kým tady vykukuje? Těch nepřátel je tady v tomhletém části mapy opravdu dost. Takže žádný caviky dělat nebudeme. Tak a úplně prostě natvrdo to proběhneme. Pomůžeme odporu, hnutí odporu. Tak pokračujte k bráně, to a. Jasně, nenechat. Nedělám si iluze, že najdeme všechno, to vůbec ne, ale je dobrý mít aspoň nějaký základ. Ale tohle je opravdu jenom slabý základeček. Ale stejně to chci projít, protože jakmile se dostaneme k bráně a tak dále, tak si zatarasíme zase cestu nějakou zpátky, myslím. Ale možná, že se pletu, já se často pletu. Takže chci se podívat na přece tady kolem a dokola. Tady se vejít nedá, asi nějaká neprůchodná
Neprůchozí stěna, neprůchozí futra, ale tady se už něco nachází. Tak a tady se nachází plameny, tam asi umírat nebudeme zbytečně, že jo. Ještě se pám tam na tu stranu. Možná to vypadá otravně, že pořád používám ten Veil, ale to je opravdu jenom kvůli tomu, že on nám zvýrazní různý místa, které bychom normálně neviděli. I když samozřejmě já to chápu, že ten svižný průběh té hry to vždycky trochu omezuje tady tohleto zkoumání, jo. Mělo by to být udělané trochu jinak, aby to tak nebylo do očí, že člověk místo toho, aby se soustředil na to poctivý hraní, tak pořád hledá různý zakrytý věci schovaný. Ale já bych nerad opravdu propásl nějakou tu knihu moci nebo další věci, které potřebujeme. Sedím, že tady na vrchu nic není. Co? Get through the gate. Jo, neřvěte po mně pořád. Jestli chcete, abychom to dokázali, tak stejně musím najít všechno, co nám umožní využít kde jakou výhodu, kterou máme. Tady je vybuchlej tygr. Tady asi nic, že? Tak jo, jdeme teda konečně. Jdeme konečně tam, kde nás volají. Jdeme bojovat. Jasně, jdeme skrz tu bránu. Tak vy mě voláte, ještě jste ani nenastražili dynamit, no to je, když volá baba. Už jdeme, spěcháme a pak jde člověk do přecíně a ono si teprve oblíká, no zkouší trika. Všechno beru, i gold. Co tady, tady je něco. Tyhle ty NPCčka, když někdo zabije, tak oni vylezou z poza rohu další zase. Tak co tady je? Dokumentos. Ale ne, zase místo toho hážu granát a ještě k tomu takovej cenej. Teď už to ani nepřečtu, fajn. Ještě něco zvláštního tady, na tomhle místě. Tam vidím něco, ne, to jsou náboje. Se blízkají náboje. Ale tady se něco třpití. Zatím to s tím zlatem jde jako po másle. Ani to není úplně nesmyslně schovaný. Tady určitě budeme mít encounter s novým nepřítelem, s takovým vojákem, který odpařuje. Jasně, tady ho máme. Ukaž, co umíš. Jo. Se musí sestřelit tady tyhle ty věci. No tak. Tak a je to. Není to. Boje? Není. Teď je to ono. Tak a máme novou zbraň, novou weaponu. Nějaký částicový kanon. Pojďte. Ten se, když se vylepší hodně, to je potom taky docela dobrý. Ale jinak tohle to není moje oblíbená zbraň. Nicméně sedí to do toho sci-fi tónu tady téhleté hry. Takže nemám proti ní vůbec nic. Je to vynikající nápad, když se tak vezme, no. A faktem je, že to je instant kill všech nepřátelů. Takže ne, že by to bylo špatný. A dokonce to ani úplně není takovej jakože, že by to byl obrovský žrout nábojů. Něco bylo nebo nebylo? Nebylo.
Ale já dávám pořád přednost. Klasice. Kde je další? Aha, tady. Jo, to je prostě nefér, jak my jsme dobří, úplně top. Úplně maximálně top. Tak tady je nějaký zlato nebo není? V autě třeba něco nebo tak? I dobrý je, že čím víc nám ten vel slábne, tak tím je takové jako šetší to vidění. Tak jsme v polovině zlata. Už není špatný. Ano, další pitlík. Tak. Tohle to byl fail, musím mít pořád naládováno. Yes. Kdybychom to měli, tady myslím, musíme teda tady dolů, do šrapnelu. Do moře šrapnelu, ale napřed to tady ještě projdu. Tadyhle té části. Vždycky musím všechno napřed projít. A tohle je přesně ten důvod, proč to dělám. Tady je ten particle kanon. Kde ty se vzal? Ty vole, kolik se jich tady vzalo? Bozí základňáci. Tak oknem pryč, ještě dočerpat energii. Kam zalézt? A kam? Budu asi chtít využít miráž. Tak. Tady někde nějaká energie k načerpání? Není, ale tady zlato, to vždycky potěší. No vole, zatím si vedeme dobře s tím zlatem. Už nám dochází energie. Ale tady nic není takhle, no. Tady bychom žádný štěstí nenašli. Tady to akorát odstřelují. Odstřelují svoje vlastní město. Tenhle ten obraz je opravdu všude, v každém baráku. To bude asi někdo z vývojářů. Kdo chtěl zanechat nesmazatelný odkaz. No tak, já potřebuji nějaký ten mana pool. Scheiße. A tady máme fontánku energie. Tak pět stovek za to teda není, nějaký 3 kilo, jestli jsem se správně díval. Škoda. Tak kde seš? Nevidím ho. Ale nachystám si particle kanón. Ale co tady? Tady je nějaký rozbořený barák, tam by se ještě dalo nějak snad jít, ne? Tady to vypadá dost podezřele. Musí být někde nějaká cesta. Tady taky. Kurma se tam dostat do hajzlu. Jo, tady takhle z vrchu přes střechy. Chápu. Tak, odpařím vás, ušetří se za pohřeb. Tak.
Oni mě kladou takový blbý otázky, proč se schováváš? Já se neschovávám, já jsem všude úplně dokonale vidět a vy se schováváte, ne já. Určitě ne já. Why are you hiding? To žhavení té zbraně je dost pomalý. Shit, teď jsem spadl dolů, to jsem nechtěl. Granát je silnej, ale zase jsem se netrefil tak, jak jsem chtěl. Tak počkej, kde jsou ty schody tady? Tady už je to takový nepřehledný. Že to vypadá... Já jsem ale debil. Špatně dívám. Co tady něco? Není tady nic. Předávám headshoty. To je tak silná zbraň tohleto. Takže jo. Miluju. Miluju. Kontrola tady. Svým způsobem mě hodně vyhovuje to, že odkládá ukládání. Že odkládá ukládání, že odpadá ta povinnost ukládat hru manuálně. Můžu to nechat jenom na té hře. Tak tady je zvláštní, že nic není, ale my jsme přišli o energii. A, zlato. Dobrý, přece jenom tady něco bylo. Tak co se skrývá tady? Něco tady asi probíjí. Hudba se nějak uklidnila. Takže se asi dostáváme blíž k cíli. Tak, tajný dokumenty a i zlato jsme na dobré cestě. Tady jsme už v nějakým podzemí, že jo? Rád by mě zajímalo, kde jsou tlačítka pro přepínání zbraní. Výborně, tohle to potřebuju, tohle potřebuji načerpat energii, protože já pořád přepínám jedničkou a dvojkou a tak dále ty možnosti toho krystalu. Takže se pám do nastavení, ovládání, přiřazení zbraní. Aha. Jasně. Až tady takhle, jo. Jo, chápu. Dobrý. Už mě to dalo, smysl. Kniha moci, jedna z jedné, super. Tak zásoby nábojů a střeliva. Tak já jsem jediný, kdo přežil. Tady asi žádný gold nebude. Když právě v kostele by to mělo být nejvíc, nebo u kostela. Tak jdeme do toho vletět. Tak, rychle zlikvidovat hajzla, štítonoše. Tak
Tak dobrý je mít druhý samopal připravený v záloze, právě pro tyhle ty chvíle, kdy není čas přebíjet. Shit! Ale teď už jsme na tom docela bídně. Je nějaký půl tady. Já mám particle cannon, počkat. Chystat si STGčko, tohle taky. No tak dělej. Aha, já tady ještě nemám ten bubinkovej. Ten. No, tak tohle to vypadá na konec mise a toho zlata teda určitě tolik nemáme. Tady v tomhletom kostele ho tolik není. To ať se na mě nikdo nezlobí, ale není. Takže hodně jsme toho za sebou nechali. Tak náboje. Hodně nábojů. Jo, oni nainstalovali tady tu mrchu, která vysává. Která vysává ten veil, takže není potřeba, teda není možnost potom použít medálion. Já se tady pojám po kostelu, ale tady se ukrát náboje na boj. To není boss, ale je to hodně silný nepřítel. Ale žádný zlato tady není, takže opravdu jsme to hodně někde nechali pryč. Ničíme nacistické zařízení. Ty videa jsou udělaný fakt dobře. Zvláštní, že BJ vždycky všechno přežije takovýho. Nikdy se z něho žádný zombík nestal. Tohle to je ale hodně dobře udělaný nepřítel. Ten aj v logu té hry, že jo, byl na přebalu krabice. Ale pryč od něj. To nebyla žádná výzva. Tak co teď? Kudy teď? Když je jich víc, tak je to problém, ale tady to jako nechápu. Nechápu do jisté míry ani to, proč je tady tolik toho. God damn it! Proč je tady tolik toho těch nábojů? No se nedostanu. Opustit kostel teda, jo? Chápu to správně, určitě jo. Zde? Yes. Tak to máme za sebou, odměna tisícovka, dobrý. 5 zlat a 2 dokumenty jsme za sebou nechali. Škoda. Ale aj tak si myslím, že jsme si vydělali bajonet, ten budeme potřebovat, bajonet si chci aplikovat na pušku. A tady máme hned něco. Dobrý, dobrý. Jsme na tom dobře, takže obchodníku, co máš? Plnit munici. Jo, tady ještě nemám, že nemůžu mít nic lepšího, takže plný pále. Super krystal, to ještě nic. Zpomalovací krystal. Vnitřní světlo, jo, to bude. Máme víc TT. A tady krystalová harmonie. To je právě to, že se nám bude to rychleji obnovovat a budeme tam mít toho nejvíc TT. Pomalovací krystal taky beru, dobrá.
Ale Bayonet, to je moc dobrá věc. A jinak tady nic nepotřebuju. A co se týče tohodle, tak bubínkový zásobník si vezmu. Umyč, chci nebo nechci? Nechci. Silovač paprsku, vylepšený urychlovač. Zvyšuje celkovou kapacitu munice, zesilovač paprsku. Zatím nepotřebuju. Pak na munici. Pak na munici si vezmu. Díky. Jo, a ještě si teda koupím nový střelivo do tohle, když mám bak na munici. Si ho doplním. Kolik mám teď? Výborně. A hele. Shit. Že mám téměř nevyčerpatelné množství nábojů teď tady do tohohle. A kde je ten hajzl tady? Kam jde? Tak a máš to spočítaný. Blíží mě ten výbuch nějak? Trochu. Trochu jo. Tak ten bajonet nevím proč je udělaný tak zvláštně, že vypadá jako kdyby mu chyběla špička. Jo, je to takový jako useknutý, ale... Ten útok je opravdu masivní. A je to nezničitelný bajonet. Nicméně, pro dnešek stačilo. Dobrá epizoda, kostel byl velice výživný. Maximálně co zkusíme, tak je někde najít nějakého nepřítele, aby jsme ho mohli píchnout. Jestli tady někdo takový odvážný bude. My jsme se podívali na sílu tady téhleté. A pozor, někdo tady bude. Kde střílíš? A tady. Tak hned vyzkoušíme bajonet. Pojď. No, dobrá věc to je, dobrá. Fajn, budu se těšit zase na příští díl, dneska to už stačilo, bylo to pěkný, já jsem si to užil, doufám, že vy taky. Točení tady této série bude asi trvat dlouho, obávám se, že se tentokrát vnitřně nepřesvědčím o tom, že bude dobrý to vydávat zase tak nějak díl po dílu. Já mám vždycky nadšení z toho, že něco roztočím, pak vydám třeba 2-3 díly, které mám předtočený a pak už navazuje takový to klasický točení, že jenom když je čas, takže... Sice se o tom dozvíte možná z komunitního příspěvku nějakého na YouTube, ale o tom teď je úplně zbytečný mluvit, ale jenom do budoucna, abyste věděli, že tady tato série by měla vycházet v rychlým sledu relativně za sebou, protože bych to strašně rád dotočil komplet a potom to rychle nějak povydával. Takže nemůžu moc reagovat na komentáře, nebudu na ně asi moc reagovat. Pokud se mi budete snažit něco vysvětlit, že jsem třeba někde něco mysnul, ale se tam vrátím nebo tak, protože ve chvíli, kdy budete hrát, už tu hru budu mít nejspíš dohranou. Nejspíš. Mějte se pěkně a díky za shlídnutí zase příště.